Takže čus lidi, já vás tam našeho novýho videa, či novýho dílu ze hry Baldur's Basics a líčky. Tohle je takový remaster, protože jsem ty videa smazal z Baldyho, protože Segra všechno. Takže tak. A lidičky, dneska to máme zase po dlouhý době Baldur's Basics. Je to ta klasická verze, akorát že na počítači. A máme tu varování. Nechme tu, abychom tu četli. Víme, že to není prostě edukativní hra, prostě pro kidy, chápete? A že prostě je to hororovka, takže... Tak, ale my tohle varování přeskočíme, takže lidičky, ještě předtím, než začneme, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment a minulý díly z Baldyho máš tady nahoře v kartě a my jdeme na to, takže my pokračujeme. Já jsem tak rád, že tuhle hru hrajeme znovu, protože mě baví tahle hra a prostě všechny 7 dílů jsou remaster, takže já si jdu tady, jo, tady prostě tam zase tu přečtěte něco s kejkem. Já vůbec nevím kredit. Kámo, týpečka ode vidí nám Mistman 12, kámo, miluji. Ale lidičky, my jdeme na to, dáme si tady story mode. Lidičky, na to, že tu mám tuhle verzi, i s těma čtama. Jako tam ta. Ano, to nefunguje. Ok, to je jedno. Lidičky, jestli tu máme verzi tady tu nejnovější na počítače, takže lidičky, ze začátku si to zahrajeme úplně, jako kdybych to hrál poprvní, ale lidičky, já už to mám, takže prostě, takže 7, 8, you got it, ok, takže, lidičky, pokud byste chtěli, rady mě můžete psat. WTF, já jsem dostal. Jo, YouTube Money jsem dostal, jo. Ne, rán jsem, dák, ano. Dostal jsem dárek od Baldiase. Hej, nemluv! Přestaň mluvit. Kam, protože se tady každá mít jmenuje 99, jako to je hodně divný. 99, můj film. Ok, 9. 4. WTF, co je tohle? Ok, tak to je hodně divný, proč tam se měla nějaká vrtačka. Hej Baldy, ty jako rád vrtáš, nebudu to říkat. Takže tam něco naklikáme třeba, nevím tohle. I když to bude blbost, ale to je jenom větší kanon. I hear every door you open. Slyším všechny dveře, které si otevřeš. To děláš. To děláš, Baldy. Koukáš. Kde je? Já ho nevidím. Tady. Jak se běží? Hej, já vůbec nevím, jak se běží. Já už si to nepamatuju, já jsem už dlouho nehrál Baldyho. Ok, to je dobrý, že mezi inkem si můžeme otáčet jako za sebe. Kámo, to je tohle z fakulty, tam chci. Place lore here, to voda. Prostě používaj itemy. Ej. Co ten globus tady, hej, WTF? On už je za mnou.
Tady je další třída, ok. No a já nevím, co tam chci. Počkej to. Hej, by to fetlo. Co? Hej. Jak? Jak se běží? Jak se běží? Kam? To aktivní, te. Je to hodně špatný, musíme zdržet. Takže já nevím, ale jak se zdržet, ej. Kamo. On bude tady. Ne, co to je? Co to je za, ne? Co to, co? Co? Ne? Ne? Líš, je to první pokus. Je to první pokus, hej. Co to bylo, jaká grafika, kamu jen. Kamu, pali. Jsem... Určitě to nahoře je stamina, hej, ale já jsem věžel. Hej, co se stane, když to všechno pokazíme, prostě, hej. Prostě, hej. I hear Matt that bad. Hej, může jsem. Oh shit. My nemůžeme jít do tamtý chodby. Ani sem do týhle. A by the way, musíme podbíhat 7 sešitů. Což, já nevím, kde jsou. Hej, my jsme tu uzamklí. Kámo. Jak se běží reálně? Moment. Já zkusím teď pokazit všechny příklady. Uvidíme, co se stane. Hej, ale já fakt nevím, jak se běží. Kámo. Proč mu jdu na pr... Hej, co jsou tady ty itemy zač? Co to je zač, pěstí, kámo? Hej, vysvětlete mě to. Kolik se dí, ale se dí, se dí, no looks and then exit to the school to win. Endless mod bude něco jak v ISku, že prostě musíte podbíjet, jako to bude zase nějaký skoro, to nevíc. Pšpady, můj bože. Kamu, jak to mám vypočítat? Kamu? Jedna? Kamu? Reálně já fakt nevím, jak to mám vypočítat, bal. Hejbečky, hej, čím se fakt jako běží? Reálně vysvětlete mi to. Napište mi to dolů do komentářů, já fakt nevím. 8 12 Kámo, co to je? Jsem víc naštvanější, když to prostě ten příklady, všechny příklady vypočítáš blbě a blbě. Kámo. No jasně. Game over. Game over. Instantně. Kámo, já musím nějak zjistit, jak se běží. Protože on je zase tady v téhle chodbičce. Úplně za ním. Je, ale počkej. Mně to až teď došlo. Ne. To kecám. Ale jsme rychlejší než on. Ještě málo tleská, ale... Co tady byl za postavu za košedou? Hej, kámo, ale je to strašně nepříjemný. Co to je? Co to je? Kam, hej, by to svoj, kámo. Co to je za postavu? Hej, co?
je to někoho slyšel. Co říkáš? Ne, co? Zase ta... OK, takže tahle bořka asi bude chtít, abychom skákali, protože... Kamu pětkrát a to vidíme asi, že mezerníkem. Co to je za... Kamu VTF... Dva. Máme třetinovou. 9. Co to je, kamo? Vždyť to nejde vypočítat. Já tam napíšu nějakou prostě blbost. Prostě 69, kamo. Slyším všechny dveře, které otevřeš. To je hodně špatný. To je hodně špatný. On teď bude tady za rohem. No, hej. Jak se to používá? Co? Já mám po škole. Hej, počkej, to jsou nějaké postavy, které jsme. It's a bullet, ok. First prize, got a sweeping of looting, body and... Hej, kámo, co to je tady za postavy, kámo? To jsou nějaký nůžky, kámo. Už ale asi možná víme, jak se to používá. Hej, BTF, jak to mám ale vypočítat? Hej, 1, 2. Kamo! Vysvětlite mi, jak to... Někdo... Máme 4 ze 7. On bude tady. OK, nevím, co jsem udělal. Počkej, už asi možná víme, čím se běží. Shiftem. Ne. Počkej, on něco řekl. Počkej, co děláte? No, se... Jako vážně. Počkej, hej, co? Počkej. On teď pojede za náma. Já myslím, že ho nejde nějak zastavit. Já ho teď potřebuji. Kamo, jeď. Kamo, jeď. Yes. Kamo. Počkej, jak se nastavit jelo... Jo, počkej, tohle asi. Počkej. Oh yes. Kamo. Máme 4 ze 7 a toto hraju poprvní. Hej, mě by zajímalo... Počkej, co? Počkej. Tady musí celý obcházet, ale to je úplně na nic. 7. 3. Co to je, kámo, to nejde vypočítat. Hej, vysvětlete mě, jak můžete vypočítat. Třetí příklad. Hej, a já nevím, kde má teď mám jít, protože já jsem úplně teď prčicí. Počkej, ten... Já jsem udělal nějaký automaty. Nebo něco. Kámo, to je z fakulty. Tam byl coin. Počkej, tady je něco. Jo, to je to. To je ten odstřel, co to je. Co to je za... Jsem vůbec nemohl ještě. Body and Evans. WTF? Počkej, tady je nějaká tyčinka. Já nevím, jestli tady mám být nebo ne. Ale vypadá to... Je, počkej, já ty výsledy nechci využívat. On nás neviděl? Počkej, mi na začátku to... O ne! Tady jsou pravidla. Nebo něco. Kam on jste... Jo, slyším. On bude tady.
Já nevím, já jsem to někam dal. Kamu, kamu, kamu. Ty mě poško... WTF, já to hned zabugoval. Já to hned zabugoval. Ne. Ne. To si nechoď sem. Kamu, já mám 30 sekund. Kamu, kde je? Hej, použil jsme tu pásku. A furt sem nejde. Takže... To se fungovalo. On je tam. Is a bully? First prize? Get us out of the thing. Kam? Co jsou tyhle itemy zač? Lidičky, já dneska fakt na to nemám, protože hej, co to je. Kamo lidičky, takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment a my se uvidíme u příštího videa, či příštího dílu ze hry Baldur's Basics in Education and Learning a zkusíme se to snažit dohrát, protože by mě zajímalo, jak tohle může někdo sakrač dohrát. Protože my jsme měli 5 notebooků ze 7 a nevím, kde jsme mysnuli 2, ale asi možná vím kde. Jak je tam ten dlouhá chodba, takže tak, hej, ale ještě exity. Takže čus.